Po 10 minutách sbírání našli toho docela dost. Lidi jsou prasata. Tady u řeky takhle jsme šli. Tu louku vlastně. Ještě plánujeme takhle jít až tam. Našli jsme toho dost, lidi jsou prasata teda. Kouká, no. Kanistr, jo. Nepochopitelné. Hrdce. Jdeme dál. Tohle to jsme našli, jo? U řeky. Plný bordelu je to. Hrůza to je. Jak lidi na to, jak to lidi všude hážou.